Cold Steel Spartan je další z nožů, kterýho jsem našel starý omšelý fotky a malý video. Shodou okolností se jich teďka sešlo pár na našem skladu, takže by je příležitost toho přefotit a přefilmovat. To byl, a možná pořád je, velice oblíbený nůž, protože je obrovský. Je robustní, zvláštní, bezpečný úchop, kde vám zapadne dlaň do rukojeti. A ta Rick Arvet Clip Point čepel, zajímavá kombinace, se šavlovým výbrusem. Velice oblíbený. Tady už je triadlock. Takže to, co oceníte jako pevnost při používání, tak potom při zavírání je trošku pracnější, ale to vůbec nevadí. To je spíš k dobru. Při otvírání to nevadí. Tohle chce spíš švihem otvírat. Takže zajímavý, atraktivní a oblíbený kousek. Jeden z nejoblíbenějších nožů od Cold Steelu. Dlouhodobě.